Nazdar, vercajku! Tak dneska si uděláme malý okénko o příslušenství. Byl jsem nedávno v Mikulově v servisním centru Bosch. Byl jsem se mrknout na nějaké věci, jak tam fungují, co o tom je i samostatný videjko. Ale to, o čem dneska chci mluvit, je příslušenství, protože tam byla mimo jiné předváděčka příslušenství a přišlo mi to docela zajímavý, protože jsem se tam jako vlastně s klukama bavil o tom, jak to v Boše funguje, jak je to rozdělený a tak. A zjistil jsem, když jsem pak přišel do obchodu, že se spoustu věcí změnilo. Dřív jsem totiž znal, že byly tři řady bošácký, bylo tam něco jako standard, best a ještě něco, už si to ani jako nepamatuju. A člověk se v tom jako orientoval podle barev a tedy. A oni to celý změnili, takže teď, když přijdu do obchodu, tak tam vidím spoustu modrýho příslušenství Bosch, který se jmenuje Expert, tady to. A tohle mimochodem je katalog jako jenom příslušenství. Tohle jsou, tyjo, vůbec si netroufnu typnout, jestli tisíce nebo desetitisíce položek přísluška Bosch. A protože teď dělám na minimálně dvou velkých projektech jako rekonstrukcích, tak jsem potřeboval objednávat nějaký spotřebák. Takže jsem si něco naobjednal a začal jsem se tím jako trošku víc prohrabávat i tím katalogem. Objevil jsem tam docela zajímavý kousky příslušky, který jsem neznal, který chci určitě vyzkoušet, nebo nějaký už jsem zkoušel i na té předváděčce a o některých vám i dneska něco povím. Každopádně to, co je důležitý, že Bosch změnil vlastně to svoje pojmenovávání a nějaký prostě označování toho příslušky a dneska to, co se jmenuje Expert, tak je prostě to nejvíc, co od nich můžete koupit. Pak tam budou ještě nějaký další řady, nějaký prostě pro a tak dále, to je pro mě v tuhle chvíli nepodstatný, ale vím, že když něco uvidím modrý, Expert, Bosch, tak je to to nejvíc, co se od nich dá koupit. A teď je hrozně jako zavádějící to nejvíc, to nejlepší. Ono totiž to nemusí vždycky znamenat, že to je jako pro vás to nejlepší. Ono je to jakoby příslušku od příslušku. Když to vemu třeba u pilových kotoučů, který používám, používám asi 3 nebo 4 různé rozměry, průměry těch kotoučů. Něco mám na stacionární stroje, něco mám do pokosek, mám dva rozměry pokosek, nebo do maflíka, takže různé rozměry. A teď třeba, co ten Expert znamená u toho kotouče. Tam to není o tom, že by ten Expert kotouč třeba měl lepší karbit než ten horší nebo ten jako z nižší řady, ale je to o tom, že je ho tam daleko míň. To znamená, tohle třeba ten Expert kotouč je o tom, že ho dokážu nechat třeba 7x, 8x přebrousit a bude furt fungovat. Ale neznamená to, že je to nejlepší pro každýho. Protože jestli třeba děláte na stavbě, ty kotouče dostávají jako hroznej čout, řežete s tím nějaký OSBčka, občas chytíte tamhle nějaký hřebík, prostě můžete tomu jako uškodit. Když to pak jdete nechat přebrousit, tak samozřejmě ten brusič se musí chytit podle toho nejhoršího zubu, podle toho nejvíc poškozeného. No a v tu chvíli se často stane, že ten kotouč ani nejde nabrousit, protože když prostě urazíte ten karbit, tak jako ekonomicky pak nedává moc smysl ho tam nějak nechat opravovat a tedy prostě se to nebrousí, vyhodí se to. Takže pokud mám třeba kotouče na stavební řezivo, kde vím, že prostě s tím nezacházím úplně nejlíp, tak tam si beru ty z nižší řady, protože když ho zničím, tak ho zničím a vemu jiný. Mezitím, co třeba jako na té velké pokotce, kterou mám opravdu jenom na hezký truhlářský věci, tak prostě používám tenhle ten Expert. Je to i o tom, že má nějaký prostě drážkování proti odhlučnění a takový ty speciální jako věcičky, ale neznamená to, že by ten karbit jako takovej byl prostě kvalitnější, lepší než na tom levnějším kotouči. To samé je u vrtáků. Když máte třeba vrtáky, tohle je třeba obrovský vrták Maxovej, tak se můžou lišit v tom, že třeba Expert má celou tuhle korunku karbidovou, mezitím, co ty nižší řady mají jenom vlastně natavený nebo naletovaný ty karbidové zuby, takže když třeba chytíte nějaký roxor, tak se vám ten zub může jakoby ulomit, utrhnout. Ano, řádově je ten vrták prostě mnohem levnější, takže pokud máte nějaký speciální vrták, který používáte málo, tohle není jako na běžný vrtání každodenní, to je speciálka, víte, že ho budete mít roky, tak si radši vemu ten prostě kvalitnější, který víc vydrží a mám ho v podstatě na věčnost. Na většině toho příslušenství pak uvidíte, ať už na balení nebo třeba i na tom samotném vrtáku, nějaký číslo, takhle akrát, který značí, že třeba oproti běžnému standardnímu
stejnému jakoby příslušku. Tato expert řada vydrží třeba dvakrát, 50krát víc, nebo prostě má dvakrát takovou rychlost a tak dále. Takže tady prostě podle těch čísílek vidíte nějaké porovnání s tou standardní řadou, která není vlastně expert. Pak jsou tady další vlastně příslušky, třeba u příslušenství na oscilačky, tam je to jasný, tam je to o výdrži, tam prostě když máte karbidový zuby, tak vám vydrží opravdu jako násobně díl, než když je to opravdu jenom ocel. Ať už to je záležitost na plasty, dřevo nebo i třeba železo, tak když je tam samozřejmě ten karbid, tak je ten plátek dražší, ale výdrž toho je mnohem vyšší. To samé je u brusiva, můžete mít prostě obyčejný brusivo a můžete mít brusivo, kde je prostě ještě nějaký povrstvení jakýmsi stearátem, který by to měl chladit, takže se to nebude tolik prostě to brusivo jako zacuckovávat, zaplňovat, bude si líp chladit. A takhle to je vlastně u celé té řady toho příslušku. Takže když něco budete hledat, tak popřemýšlejte, jestli u dané věci potřebujete jakoby tu top kvalitu, a jestli v tom daném případě to znamená, že dostáváte něco lepšího než u té nižší řady, nebo jestli je to o té výdrži. Slíbil jsem vám pár věcí, které mě zaujaly. Za mě úplně super záležitost. Tyhle ty vlastně multi-construction vrtáky, protože já třeba na stavbách mám často ukrajinský kluky, který nejsou vždycky úplně samostatní. A mě rve uši, když prostě dostanou nějaký úkol a teď jako nemají na stavbě to nářadí. A často se stává, že potřebujete vyvrtat něco do betonu, mezi tím se provrtat prostě OSBčkem nebo tam na něco do plechu a tak dále. A oni tam nemají tři sady prostě vrtáků. Samozřejmě otázka je, proč je tam nemají, ale tohle je super záležitost, protože jestli jste někdy zkoušeli třeba vrtákem do betonu vrtat jako OSBčko, no tak to je prostě zatres nebo dřevo. A tohle jsou prostě speciálně vyvinutý vrtáky, které jsou právě dělané pro to, abyste prošli různýma materiálama relativně bez problémů. Na to jsou dělané. Super záležitost, kterou jsem si jako před časem už strašně oblíbil, jsou děrovky s tímhle s tím unidržákem. Já tady mám vlastně celou sadu děrovek a to se mi na tom líbí, že je to prostě funkční dlouhý roky. I když třeba ty korunky ještě předtím nebyly modrý, nebyly to expert, byly jiný, tak prostě mám nějaký korunky starší, které jsou s tím plně kompatibilní. A tohle je prostě nejlepší věc na světě. Tenhle ten unidržák, bez ohledu na velikosti korunky, jestli máte prostě 2 cm nebo prostě 180, tak všechno tam pasuje, nemusíte řešit, jak máte velkou korunku. Jsou tam za prvý nastavovací tyhle ty vrtáky, takže si je můžete, ty středící, můžete měnit podle toho, jestli děláte do dřeva nebo do betonu, jestli potřebujete dlouhej, krátkej, jestli si ho potom třeba vyndáte v určitou fázi. Všechno prostě se tam můžete nastavovat a stejně tak ty korunky se tam nasazujou bez ohledu na velikost, to tam takhle nacvaknete. Takže unidržáky, super záležitost. Další věc, protože teď mám takový mini projektík s plechem, tak jsem si objednal tyhle ty korunky do plechu, které jsou fajn v tom, zase fungují na tom unidržáku a mají ještě takový speciální středící vrtáky, který mají jakou pružinu, která vlastně vytlačuje ten odvrtaný plech ven, že se vám nezasekne prostě ve vnitřní korunce, protože z něj by se to fakt blbě dostávalo. Další věc, plátky do vlastně přímočarý pilky. Třeba přímočará pilka je nářadí, který nepoužívám zas tak často. Používám víc jako oscilačku a tady jsem chtěl zase jako demonstrovat, že někdy nemusíte mít úplně to nejvíc top jako nářadí, třeba z té professional řady, já mám třeba vlastně zelenou hobby přímočarku, ale když do ní dáte ten plátek, tak v podstatě jako se dostanete na úroveň toho profíka, protože někdy je to o tom příslušenství a ne za stolik jako o tom stroji. Já jsem chtěl ukázat tohle, to mě hrozně zaujalo, ty plátky do přímočarek já třeba rozlišuju, já s nima dělám hodně plechy, plasty a občas prostě dřevo. A tam je rozlišují na to, jestli ty zuby jdou prostě nahoru nebo dolů. To záleží potom na tom, kde chcete mít ten čistý řez. A v té expert řadě jsem objevil právě v tom katalogu teď takovýhle plátek, který je dělaný tak, že má vlastně ty zuby proti sobě, dole a nahoře se potkávají. Takže když řežete lamino, tak s tím uděláte na obou stranách toho lamina relativně jako velmi čistý, krásný řez. Což je prostě super záležitost, když potřebujete někde
něco doříznout a opravdu je to pohledový z obou stran, tak tímhle si dosáhnete nebo dosáhnete docela slušného výsledku. Takže expertní řada, vlastně nově teď, když přijdete do nějakého krámu, ať už je to Hornbach nebo speciálka, tak uvidíte vlastně modrý věci bošácký, modrý příslušenství. Jakmile tam uvidíte napsáno expert, tak to značí, že by to mělo být buď to nejodolnější, nebo nejkvalitnější, nebo s nejdelší výdrží, prostě ten top. Pak budou další dvě řady pod tím a tam se prostě musíte rozhodovat už asi jenom o tom, jak to využijete a o ceně. Jestli se někde dostanete k tomu katalogu, tak to určitě stojí za to prolistovat. Jsou tam tisíce a tisíce položek, spoustu z nich jsem ani já sám nikdy neviděl. Některý jsou zajímavý, jsem si je dokonce i doobjednal. Takže pokud budete hledat a budete chtít vlastně tu největší kvalitu, tak koukejte na modrý věci Bosch Expert. A Vercajku zase čau.